Akumulační vozy na balíky nejsou nic nového. V Dánsku a v USA patří mnohdy k sériové výbavě lisů na obří balíky. Plošnému rozšíření této techniky stálo v cestě náročné ovládání, především při přepravě po silnici. Firma Krone přepracovala nově systém a nyní nabízí kompletně integrované řešení – Bale Collect. Akumulační vůz tvoří s lisem na obří balíky jednu kompaktní jednotku. Všechno z jedné ruky, navzájem perfektně vyladěné. Princip. Místo válečkového skluzu pro balíky se Bale Collect připojí k lisu Big Pack. Při lisování akumuluje až 3 balíky o šířce 120 cm nebo volitelně až 5 balíků o šířce 80 cm. Takovou flexibilitu zatím najdete pouze u Krone. Jakmile balík opustí lisovací kanál, umístí ho příčný dopravník doleva nebo doprava. Když je stůl plný, naakumulované balíky se společně vyloží na jednom místě. Může k tomu docházet podle volby automaticky nebo manuálně, a to v případě, kdy chceme všechny balíky složit na souvrati. Každý Bale Collect je kompatibilní s řídícím systémem Isobus a plně integrován pro ovládání s připojeným lisem Big Pack. Lis i akumulační vůz je tak možné ovládat jedním společným terminálem. Podle následujícího způsobu svozu je k dispozici 5 různých režimů ukládání balíků. Nechceme-li využít Bale Collect, balík jednoduše projde dál. Vykládku dvou balíků na jednou s rozestupem lze využít při jejich následném balení do folie. Standardně vůz vykládá společně 3 balíky bez mezer. V režimu 3+1 se vykládka pozdrží tak, aby byly vyloženy 4 balíky pokud možno pohromadě blízko sebe. Krone Bale Collect šetří čas a peníze. Sklizení je jednodušší a rychlejší. Méně přejezdů po poli, šetrné nejen k půdě, ale i k peněžence. Manipulace na silnici je také velice jednoduchá. Bočnice tvořící platformu je možné hydraulicky sklopit na přepravní šířku menší než 3 metry. Pomocí terminálu se Bale Collect odpojí od zádi lisu a prostřednictvím výsuvné oje se posune dozadu. Vlečené nápravy kol se přitom automaticky zablokují, aby akumulační vůz věrně sledoval stopu lisu. Téměř všechny modely Big Pack jsou již z výroby připraveny pro připojení akumulačního vozu na balíky. Odpadá tím individuální schválení soupravy. Krone Bale Collect. Nový standard v logistice pro velké výkony při sklizni slámy.